Začal mu pohrozit, víš? Před zápasem. Sebra míč. To jsou nervy. Chceš, dají se ještě pivo? To je pět za něj zatím. Dobrý, zatím mají přesávku, hele, rychle. Jedu to kovu, jak? To vidím, to jsem tam viděl, je to tam nakreslený a tady tam přišel, stojí tam u toho. Ale že ráno tam něco vyšetřovali na náměstí. Mladý Hortyka tam měli, nějaký dědek tam říkal, já jsem šel tady od tady takhle ze zhora. Jako, tohle co, odkaz jsi šel? A on říkal, to musí být snad jedno, a šel jsem tady s Markou ze zhora. Říkal, tam byl, ale nevím. To je pešatej chlap. Filipe, vem si tu holku. Vamos!
Jste maminky. Po tátovi není, protože to je pan brankář. Dobrý, dobrý. Hej, jeď si, jeď si. Šák. Už podívám. 4-3, ne? Tam jde učit se, jo? Dobrý, dobrý. Ještě pořád makej. Vypal. Dobrý, bylo to dobrý. Ale vy dva musíte jít od sebe, vy se pokopete. Ano, třetí. Tolik kamenů nemáme. Hey, Paul! Hey! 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 Hey
Dej tu dal mi. Dobrý. Pane Zajt, kde to jak dal ten hat-trick? Auty, Radečku, pojď si pro aut. Hoří, koukej. Nejo. Koukal do brány. Jež. Dobrý. To má půl, co je to, víš? Kdo tam kopne, víš? To dále. Oni se vyprostím, ale o to dále. Kde ješ, Ráďo? Jdi dopředu. Výrad. S kopačkou. Filipe, dopředu. Každý na jednu stranu. Makat! Filipe, tam jsou obránci! Dopředu, Kubo, pojď blíž, tam nedal! Jdete nahoru, poprosím! Tak, hejte! Pojď, Filipe! Oranžovej, hoď mu tohle! Pazar! Dobře! Pryč! A pryč, pryč! No, už je 30.